Takže čau lidi. A teď tady máme ochutnávku nějaký čokolády z Ameriky. Je tady i můj kamarád. A tady je taky můj kamarád. My teď točíme na své YouTube kanály. Jo, no. Tak a Taste. někdo jí asi spapal, nebo já nevím, asi moje mamka. No. No a teď taste si děláme. Tak, jak to vypadá? Ukaž. Takhle to vypadá. Vidíte? A teďkon slyšíte to křupnutí. Poslouchejte. Vidíte? Takhle to nějak vypadá. A ještě nemá? Tak. Ucuj. Takhle koukejte. Koukej. A jdeme jí ochutnat. Tak a jdeme jí ochutnat. Tak pojď 3, 2. Počkej. Tak jdeme jí ochutnat za 3, 2, 1, teď. Jsou tam voříšky slaný. Je to prý z Ameriky. Chutná to jako normální čokoláda. Hej, víš, jak jsme to točili tu challenge? Už to video dal na YouTube. Ježiš, to je jedno. Jo, on tady dělá nějaký hajky. Hajky dělá, chápete? Je tam ještě něco? Že se to sej. Díky. No, tak asi je tohle pro dnešní video všechno a čau.